Zdar, já tě vidím do nového Farlogu. Dneska tady máme vakování řízku. Dneska přivezli, ty přivezli druhý kamion, když za chvilku přivezou ještě třetí. Máme tady vakovač zeměnského družstva Spuchanova. Takže rovnou se to vakuje. Přijde z toho krásně kouří, ještě je teplý, teploučky to je. Takže tenhle fádok víte, jde po Vánocích až. Takže tohle se dělá, kdy máme dneska. Dneska máme 16. Takže 16. prosince. Už máme všechno hotový. Včera jsme dohnojili. Jak kdyby jsme měli 5000 hektarů, tyhle. To je strašný. Tak. Takže novinka, koupili jsme 936 Fendra. Kdo by to bylo čekal, že ano. Takže už nemáme dva Fendy, ale máme tři Fendy. 110, asi je 311, myslím. Pak druhý máme tu 828. A třetí je ten nový data 936. Tak. Když teplý jsem to přilepuje úplně na tom koukal. Tam drží jak je přilepené. Moc mokro, fuká, zima, nic moc, spíš nic než moc. Musí pouštět pomalu, aby to nezacpali. A s tím krmit samozřejmě je dobytek. Nevím, jakou zatím momentálně, nevím, jakou dávku. Na to, to zatím nevím, ale něco, jestli se bavili za den. Na 500 kilo, netuším, nějak tak se bavili. Nevím, na kolik kusů dobytka. Jinak vám chci popřát samozřejmě všechno nejlepší do nového roku. Možná to bude předposlední nebo poslední fár v tomhle roce. Takže si ten, když tento rok nebyl úplně echt, úplně top, to je jeden z těch horších roků, možná těch nejhorších. Tak hlavně zdravíčko, oslavte s rodinou nový rok nebo s přáteli a v příštím roce si myslím, že to bude dost lepší, snad už to pomine tato doba špatná, protože už to trvá dlouho, už to je rok, co to trvá tenhle blázinec, takže obchody všechno trvá, restaurace, hospody, všechno se zase zavře. Nebo teď už, když ujde to video, už to je všechno zavřený. A já doufám, že nám vyjde ještě chata, kterou máme s přáteli zamluvenou. My jsme oslavili nový rok. Který snad bude lepší. Do příštího roku. Do příštího roku. Tam mám pro vás nějaké věci, které budou nový. Nějakou jednu novou sérii připravuju. Takže myslím, že se máte na co těšit. Fadlogy neskončej. Děkuji, že kupujete můj merch. Vážím si to za takovou neskutečnou podporu, ani se nečekal, že bude taková poptávka po mém oblečení. Samozřejmě po novém roce bude opět zase, vymyslíme nějaký nový designy, triček. Budu prodávat ty nálepky, takže ty jsou už doma připravený, takže po novém roce spustíme prodej. Co se týče nějakých věcí dalších, takže jak jsem říkal, nějaký mikiny budou jiný, trička, možná budou nějaký hrníčky, co přemýšlíme. No, bude to, myslím, že na příští rok doufám, že to povede, že by to mohlo být fakt hodně. I co se týče videí, co pro vás připravuju. Takže myslím, že tenhle prostě, že byl videama nabitý. Já teda doufám, že to všechno stihnu. Teď budu jako přemýšlet na tě, jako, že to snad stihnu. Tak uvidíme. Pokusím se to všechno zvládnout, všechno stihnout. Vystříhám každý den do jedný do rána nějaký videa, ať už jsou farmingový nebo na tento kanál. Takže teď dávám mi to dost zabrat, ještě do toho potřebuji nějaký věci jiný dělat, nějaký videa, co mám. Ale co bych pro vás neudělal, tenhle prostinec jsme všichni furt doma, ta doba to bohužel takhle žádá, i když to jako úplně není ideální. Ale aspoň se máte na co koukat. Určitě se podívejte na Léto snělenem od Czech Farming,
odkaz budete mít v popisu, takže utíkejte na kanál Czech Farming a určitě se podívejte na jelení stopou sérii, teda jelení, ne to s jelenem kecám, takže určitě na to se podívejte a určitě nabíhejte na Farfan, na stranu www.farfan.cz a můžete kupovat jak můj merch, jak určitě tam najdete i Czech Farming, Johnnyho merch, takže určitě vykupujte jeho, je to vlastně v oddělení Instagram, YouTube, takže určitě neváhejte, objednávajte si naše oblečení, určitě vlastně nám v tom pomůže, že jste v té v podpoře ohledně tvorby, za to moc děkujeme. Co se týče videí na příští rok ještě třeba s Johnnym, tak něco v plánu je, jenže u nás je to prostě tím časem jde na taky složitější. Bohužel letos nic neklaplo, ale letos příští rok se budeme pokoušet, aby něco klaplo. To je jak klasika GCB 540 na 70 Agri Plus, case 135 MX a vakovač, ten už ani nekudy nepřijde začet. Ten ještě pamatuju, když táta měl ještě UFO, jezdil k tomu UFO, že ten už má 20 let určitě. To jo. To ještě tenkrát, když byl v práci, měl ještě Torona, tak jezdili vždycky v osilážích ještě třeba na dva týdny někam na službě dřív. Takže IFA, Toron, většinou tohle tahala 7,220 Magnum. Takže většinou člověk jezdil, pak když třeba nějaký odvoz třeba nějaký jezdil. Jo, ty časy jsou už dávno pryč. Jo, mi teleta. Co se směje, vole. Jak jsem říkal, ještě mě před teda jeden kamion, mělo by to i všechno. A jak oslavíte Silvestra vy? Mi napište do komentářů, co máte v plánu na Silvestra. Jestli zpřátel, jakože s rodinou, nebo jestli jde s přáteli, nebo u kompu. Letos to uvidíme podle vlády. Jak nám to rozhodne, co nám ještě omezí. A když nám to omezí, tak budeme na kompu a budu tvořit pro vás obsah. No. Jinak doufám, že se nám livestream líbil na Vánoce, který jde v plánu a doufám, že se jako vyvede, takže doufám, že tady neplácuje blbosti, ale na 24. na dopoledne máme připravený livestream, že doufám, že se nám bude líbit. Ale je to taková klidná akce, jo. Přejedeš trošku, počkáš, to trošku spadne, až to trošku sjede a na tom žádná extra věda není na tomhle. Tak, a jinak tam jsou častý dotazy, že jsem za družstvo, když jsme zemědělské družstvo Okroulička, máme kolem 750 hektarů. Máme rostlinnou i živočišnou výrobu. Pěstujeme řepku, pšenici, ječmen, něco málo žita, ale to spíše kvůli podsevu, pod kůřici, ohledně eroze, brambory, mák a to je všechno. Kořici samozřejmě, jetel a podobně pro nepícniny, pro dobytek. Koupil jsem si ty korálky, to je pohodlný. Nepaří se vám v tom prdel, je to pohodlný. Udělal jsem si fajnový držák na koště. Takový držák za dvě minuty. Prodat díru a dát tam závlečku na koště, výborný. Doporučuji. Ale stejně si ještě budu dělat jakože držák na tom, na majťáku, abych měl ještě prostě, kdybych náhodou třeba měl něco jiného než lopatu, tak abych měl i tam. Potřeba. Jak jsem rád, že se vám furt líbí videa ze Spinar Farm. Nás to baví de facto, když to pak stříháme. Většinou tyhle videa stříháme s koubičem o půlnoci až do jedné do rána. Takže se u toho uchcávám, nebo úplně v tom umírám je smích u těch videí, protože některé hlášky, které tam jako zazní, tak je to jako i pro nás, i když to slyšíme po druhé, my to můžeme slyšet kolikrát. Stejně to je prostě, úplně to v tom umíráme, smíchy prostě. Takže úplně nejvíc. Nebude to až úplně na zem, protože
nemáme žádnou pevnou plochu nebo čistou plochu, kam bychom to dali, jsme museli dát sem, že já nechal těch 5 cm, abych nebral kamínky a podobně do toho. Dávaj. Tam budu rvát pod tlakem. Tak. No, jeden ten kamion, co jsme tak počítali, jak to máme, jak ten první kamion jsme měli za půl hodinky, ani ne. Jak tak, to vychází. No to je celkem rychle, takže tak, a jak se zdržovat. Dopoledne jsem byl ještě pro senážní balíky. Pro jednoho, co má asi dvě kravky, tak jsem mu to vezl ve Vyhnálově, to je za Žírce nad Dobrovou. Měl jsem si dopoledne nějaký mini výlet. Gumy ještě nemám, ale už ani jsou potřeba. To už jsou připravený na ty, na to už je na brněnský okruh, na Formule 1. A na Jeezbu taky. Ale tak tam se teď nevyplatí dávat ty nový gumy přes tu zimu, to je stejně víceméně asi k ničemu. To je tak maximálně asi až zjera. Třeba koupí, to uvidíme. Ojoj, jdeme drnout, tak. A on to je docela těžký, on se nezná, docela to jako váží. Když to je jako vymačkaný to, ty řízky cukrovarský, takzvaně. Au, pozole. Nemohl se vyškrábat, jak už tam před ním byla jiná vrstva, tak už se mu to nechtěl, tak se tomu nechtěl. Takže jak jsme říkali, plán na příští rok videa, uvidíme, jak to bude ze slovenskou tour. Záleží na klukách, jakož Kristian už určitě bude chtít dělat na brigádu nějakou, vydělat si nějakou tu kačku. Takže uvidíme, jestli slovenská tour bude. Necháme se překvapit, to se uvidí. Takže to se uvidí, jestli bude nějaká slovenská tour. Když tak si já někam pojedu, ale nechci aspoň nějaký peníze vydělat, aspoň si můžu koupit prostě nějakou fototechniku a rozvíjet se. Počítali jsme, že bude jarní tour, ale když vidím, jak to zase se všechno tak zhoršuje, takže počítáme, nebo už jsme uzavřeli prostě to, že jarní tour 100% prostě nebude. To prostě nedovolí nám i ta hranice, takže s tím to můžeme odpískat. Bohužel rádi bychom se podívali za Andrejem, tímto zdravím Andreje Friberta, čau Andrej. Už mě je celkem smutno jako, už bych jako chtěl jít do Malacek za tebou se podívat. A dát si nějaký ten fajnový burger nebo pizzu. Takže pokud někdo chce poradit nějakou dobrou restauraci, napište Andrejovi, ten vás nikdy nepošle do špatné restaurace. A to by taky hlavně Andrej, ať hlavně ať jsi zdravý, ať jsi furt tak fajn týpek, jaký seš. Lebo s tebou je taká sranda, to není možné, hej. Takže díky za vše, my ti děkujeme, vždycky nás přivítá, jak kdyby jsme přijeli k němu domů, přivítá nás a je to top. Tak, já myslím, pro tenhle fálo by to bylo všechno. Já ti přeju do nového roku všechno nejlepší, hlavně do zdraví, to je v dnešní době hodně jako to, ale samozřejmě předtím to bylo důležitý, ale přeju ti hlavně do zdraví. A to nějak vydržíme, i když to není v téhle době, to není extra lehký. Takže se držte, hlavně buďte v kontaktu s přátelama, se všema. A u dalšího fálogu se mějte, hlavně sdílejte, komentujte, to jsem zapomněl taky říct. A je tady další kamion, hlavně sdílejte, komentujte. Pokud vás něco zajímá, tak se ptejte, určitě pokud mě chceš podpořit finančně, tak PayPal, na odkaz na PayPal je v popise. Odkaz na PayPal je v popisu. A já se na to nebudu těšit v dalším díle, v novém roce třeba, jestli skinu. Takže se měj
a u dalšího, měj se fajn, hlavně zdravíčko a u dalšího fálogu se měj a zdár.